ještě pětka. Teklo. To máš pětka. Neuteklo, je tady. Tam je přes Google. Ale tam se můžeš pohybovat i v šachtách. Kde? Právě proto, že to je na pět nejlepší. Jo, ty to máš zaostřený, to je dobrý. Že to máš zaostřený. To je pro pět trochu. Protože vás jen uvidím. Jejce. Jo. A jak může to? Být taky tu fantom. Fantom je anglicky dům. Jenom si tady hrajem. Jo, na YouTube. Třetí video. A Míra dostala peníze. No když, no, tady, no tak jako že jo, no ale ne. Ne, ale nemůžete to rozslyšet. Hej, hej, yeah! I fakuju tě, bomboji. Hej, hej, please. Já se bojím. Hej, hej, Angus. Tohle, hej, hej, já bomboji. Jo. Hej. Hello, please. Hej, držka. Ale já jsem, víte, jak bude možná říkat to? Ve stovce, protože tam nebude Sakra, ty vole, já jsem dal něco jiného, já jsem dal to. Ne, ne, tam, tam to taky byl, ten, tam byl taky error. Já vím, ale on je tvá rádi. Hodina, je tady. Je tady. Hodina.